Tak jak se těšíte? Je tady a nesmí být ta ostuda moc velká, protože nemáme tolik místa v kufru. Ale vy jste se určitě nějak zvládli, poslední určitě nebudete. Radši mrtvý než druhý. To byly první slova našich borců Jiřího Hoffmana a Ladislava Zekuci těsně před začátkem mezinárodního turnaje G&G World Cup CQB Shooting Competition, kterého se účastnilo celkem 34 týmů z 25 zemí světa. Jak vidíte, každý z těch týmů měl zázemí o velikosti vlastního stolu. My už jsme museli být na akci o něco dřív, protože bylo potřeba se samozřejmě přihlásit, registrovat a tak dále. Ta registrace byla samozřejmě jednoduchá, nebylo moc řešit, ale byla výhoda, že jsme si mohli zatím prohlídnout, jaká byla konkurence. Kluci se kvalifikovali z národního kola, které se konalo 8. května v Plzni v Lobzích. Tehdy musím říct, že měli opravdu nejlepší čas a převálcovali většinu české konkurence a proto jsem byl velmi zvědavý, jak se jim bude víst právě na tomhletom turnaji proti mezinárodní konkurenci, kde byli například i reprezentanti a obhajovatelé z minulého roku z Chile. Jako jedna z prvních věcí, kterou kluci převzali, byly zbraně. Unikátní na této akci je, že každý účastník dostane svou vlastní zbraň označenou číslem, kterou má po celou dobu konání turnaje. Kluci každý dostane jednu elektriku a k tomu dostanou i jednu pistoli. Tyhle ty zbraně budou mít potom možnost si seřídit a budou je používat po celou dobu turnaje. Následovalo před začátkem samozřejmě nějaké vysvětlení, nějaká jednoduchá pravidla, harmonogram, říci co a jak a samozřejmě i vyjádření k jednotlivým disciplínám. Nás ale mnohem víc zajímalo, kdy přijde ta fáze, kdy budeme vylosováni. Team 8, Team Czech Republic, going 13. První soutěžní disciplínou je disciplína 5×5. Nejprve musíte uběhnout zhruba 10 metrů okolo barelu, načež se udýchaní vrátíte a pak musíte sestřelit 25 terčů v co nejkratším časovém limitu. Problém je v tom, že to máte pouze 40 ran, což není mnoho a musím říct, že to není jednoduchý. Co zatím říkáte? Máte za sebou teprve první disciplínu. Chce to jít naplánovat, no a musím se zlepšit, abych mu to nekazil. Řekněte, jak jste dopadli, pochlupte se. Já mám DQčko a ty máš nějaký... Já mám 39,42. A jaký jinak vaše dojmy z toho, co jste zatím viděli okolo? Je tady hodně DQček a silná konkurence. Jo, koho typujete, že by to mohl vyhrát, nebo že jsou fakt jako dobrý za tím, co jste viděli? Nizozemci, Jo? podle mě. Ale my se zlepšíme a první místo bude jasný. Další dvě disciplíny jsou spojené. To první je Sniper Mission. Cílem je sestřelit 9 terčů, pro které máte k dispozici pistoli na 20 ran. Když vám dojdou, musíte vzít samozřejmě dlouhou pušku a přijdete o munici do další části. Pak musíte přimístit figurínu a poté může začít střílet sniper. Ten musí sestřelit 6 terčů na vzdálenost 18 metrů a taktéž má do pušky jenom 20 ran. Pokud je vyplétvá dříve, má smůlu. Další část je Search and Destroy, kterou znáte z našeho národního finále. Je zde munice omezená a pokud si dobře pamatuji, máte nějakých 80 ran dohromady ve dvou zásobnících, to má každý soutěžící má 40. Je to docela těžká disciplína a není to jenom tak. Pokračování této disciplíny je potom v antiterorismu. Zde je úkolem jenom proběhnout v co nejkratším čase celou stage a sestřelit všechny terče. Některé z těch terčů jsou pohyblivé, jiné statické, na některé střílíte zblízka, na jiné z dálky a musíte překonávat různé překážky. Není to až tak složité, jak to vypadá a tato disciplína patří k jedním z nejrychlejších. Tohleto video bylo podle mě krásným úvodem k závěrečné královské disciplíně. To je CQB kurz. Tuto disciplínu nemají šanci soutěžící vyzkoušet v kvalifikaci, takže ji musí zvládnout prakticky na první pokus. Cílem je pouze proběhnout celou tu stage, postupně musíte vyčistit jednotlivé lokace, sestřelit všechny terče a postupovat dál. Disciplína je to těžká, protože soutěžníci nemají celkem 160 ran, každý má 2 zásobníky po 40 ranách, během toho ještě musí navíc transportovat kufry. Kluci tuhletu disciplínu sledovali opravdu dlouho
dlouho viděli všechny týmy a snažili se získat co nejvíc informací. Musím říct, že přípravě dali velkou práci a samozřejmě i s rozhodčími diskutovali možné šance, jak celou tu část zvládnout. No, ale to už se dostáváme k nějakému slavnostnímu zahájení. Ještě, abyste měli představu, kolik týmů tam bylo a které, tak tady máme krátkou fotku, abyste viděli, jak vidíte, Japonsko, Chile, Brazílie a tak dále, hodně týmů. Já jsem si z toho slavnostního zahájení vybral jenom těch pár nejzajímavějších. Zajímavým týmem Brazílie, protože měla kromě mužské části, tak měla samozřejmě i ženskou reprezentaci. Zajímavostí je v tom to, že ženská reprezentace mohla získat $3000, ta nejlepší. Chile, tam musím říct, že to byli favoriti z minulého roku. Francie, to bude náš hrdina dalších, se říká, soutěží, protože právě oni jsou součástí jedné malé kontroverze. Japonci byli největší favorité po celé soutěže a opravdu vypadá, že si celou tu akci užívají a opravdu drželo se jim velmi dobře. Nizozemí, ačkoliv to nevypadá, tak Nizozemí patřilo k nejsilnějším týmům a očekávalo se, že skončí na bedně, což se nakonec také potvrdilo. No a tady jsou naši kluci, stateční reprezentanti z Čech. Velmi zajímavý tým bylo i Finsko, které opravdu přijelo, tak říkajíc, na pohodu a užít si to, protože tyto dva kluci v podstatě vyhráli každý jako jednotlivci místní národní kolo a tak vytvořili tým. Horkým favoritem byl také Hongkong, jako většina asijských států a samozřejmě Tajvan. Tajvan, ty to brali opravdu jako národní hrdost, že musí prostě ten titul získat a uzmout. Bohužel tak moc se jim zase nedařilo. Slavnostní zahájení bylo opravdu velkolepé, bylo to hezké a na pódiu se toho zahájení zúčastnilo mnoho důležitých osobností z životopise z tajvanského politického života, takže my jsme tady nějakého zástupce armády, ministerstva průmyslu, japonskou reprezentaci a tak dále. Jo, tady vidíte slavnostní, všichni to odpálili, bylo to krásně nádherný. Kromě samotné soutěže tak bylo mnoho doprovodného programu, byly tady nějaká taneční vystoupení, byly hudební vystoupení, tohle to třeba, to se nám velmi líbilo, na různou klasickou muziku. Nechyběly i různé demonstrace a bojové ukázky kadentů vojenské školy tajvanské armády. Hodně se jednalo o rutiny u výcviku zbraní, pro boj zblízka a všelijaké různé další věci. Byl dokonce i malý turnaj a ten musím říct, že byl docela napínavý, protože kluci se ty zbraně, co vidíte, tak to jsou opravdu prostě jenom dřevěný hole a nemají ani nějaký zásadní vyměkčení na konci. Měli odhalený celý ruce o předloktí, takže ty rány, co dostávali, byly opravdu silný a kluci do toho šli natvrdo. Tenhle ten turnaj netuším vůbec, kdo vyhrál, ale bylo to zajímavé je sledovat. Bylo na místě i několik stánků, tohle je třeba stánek od Žižička, měla samozřejmě i tajvanská armáda, jakožto náborový stánek a potom různí drobní výrobci či prodejci. Bylo rozhodně na co koukat, prohlídli jsme si spoustu zajímavých zbraní a hlavně osobně jako vždycky zaujmou ty největší podivnosti, což byly právě ty malované P90, G36 a FN 2000, kterým říkáme delfín. Tohleto to už je ale závěrečné vyhlášení výsledku. Kluci byli dost nervózní, jelikož v průběhu celého turnaje jsme netušili, jaký reální výsledky jsou, takže jsme nevěděli, jak moc dobře si vedeme, jestli jsme lepší, horší a tak dále. Tušili jsme, že nemáme až tak špatný skóre, ale sami jsme byli zvědaví. První ale následovalo vyhlášení vítězů jednotlivých disciplín. Tam si to odnesli borci z Japonska, z Finska, z Nizozemí a z Francie, kteří byli nejlepší v těch jednotlivých disciplínách. Japonci dokonce ve 2 z nich. Congratulations to Czech Republic. 恭喜捷克获得了我们的第3名的成绩。亚军的队伍的Ano, musím říct, kluci to opravdu nečekali, že skončí třetí, bylo to pro všechny hodně překvapivý a hrozně jsme jim to přáli. Opravdu není prostě co dodat, dařilo se moc dobře. Druhý místo obsadili Nizozemci, ty se netvářili tak nadšeně, protože doufali, že vyhrajou. Ale vítězný tým byl nakonec úplně jiný, než jsme čekali, ale bylo to předpokládané. The champion of the World Cup Asian Shooting Competition Final will be. Congratulations to Japan B. They do really a great job in this competition.
Congratulations to Kong-Tong-san and Watanabe-san. 恭喜恭喜！有请我们的冠军队伍。Let's give him a big hand. Congratulations. Kluci z Japonska ten turnaj zvládli opravdu skvěle a bylo vidět, že na nich měli upřímnou radost nejenom z účasti, ale samozřejmě z té výhry, byly tam slzy, radost, prostě paráda. Můžeme jim pouze gratulovat, opravdu ty japonský týmy, to je úplně jiný level, úplně jiná úroveň a bylo opravdu co slavit. No, jelikož jsem vám samozřejmě neukázal to nejdůležitější a nejzajímavější, tak je to především proto, protože druhá část tohoto videa bude věnovaná právě klukům, který pohovoří přímo o průběhu a konání celého turnaje a dáme jim proto prostor vyjádřit, co se jim na turnaji líbilo, nelíbilo, jak probíhal a jak to šlo. Ptát se jich bude samozřejmě Honza Schulz, který společně se mnou kluky doprovázel po celý turnaj a kromě toho, že jsme se společně radili, tak jsme se samozřejmě těšili i z té velké výhry. Takže tady jsou kluci. Jsme na letišti v Taipei, G&G World Cup je za náma vůbec poprvé v historii na tomhle mezinárodním turnaji, který je takový vlastně asi největší ve světě, co je takový neformální mistrovství světa v Airsoftu. Startovali hráči z České republiky a hned na bedně bronzové místo. Velká, ohromná gratulace, ale pojďme se spolu podívat a popovídat si vlastně o tom, jak ten turnaj probíhá, co se na něm děje. Já vím, že vy jste zkušený střelci nejenom v Airsoftu, ale i v ostrých zbraních, takže určitě můžete srovnávat. Vlastně asi taková první věc, která mně přijde na mysl, je fasování zbraní a jejich nastřílení. Má tohle nějaký specifika, protože většinou je člověk zvyklý střílet z vlastní zbraní a teď tady jste byli postavený před nový tovární zbraně. Tady máš kus, máš 5 minut na nastřílení. Dá se s tím vůbec nějakým způsobem srovnat? Jo, osobně si myslím, že jo. Je tam výhoda toho, že všichni prostě střílí ze stejných zbraní, mají prostě stejné podmínky. Není to o tom, kdo si koupí lepší zbraň nebo jaký tam má doplňky. Což znamená, že všichni vyfasují úplně to samý. Samozřejmě tam musí mít nějaké zkušenosti s tím, jak se ta zbraň ovládá, protože ten čas je tam dost krátký na to, aby si teprve se učil štelovat hop-up, jak se tam štelou mířidla a podobně, což bylo super, když my jsme tyhle zbraně měli od vás půjčený na trénink, takže jsme věděli co a jak a těch 5 minut je asi dostatečných. No, je to dlouhá zbraň a je to ještě jedno hráče pistole. Sechýzení hop-upu, nějaký jiný záludnosti, sechýzení vůbec mířidel, co byste doporučili lidem, jak si takovouhle zbraň sechýtit na tyhle vzdálenosti, se střílí někde 8, někde 18 metrů? Já si myslím, že je jakoby důležitý už vědět, jak budou vypadat ty stage, protože je otázka, jestli si to nastřelit na těch 18, anebo na těch 8 metrů, co se střílí 5x5. Takže pro jednoho je lepší, když si to nastřelí tak, aby mohl střílet jak 5x5, tak 18. A u toho druhého je to víceméně jedno, jestli si to nastřelí stejně, anebo jenom na to 5x5, podle toho, jak mu to bude vyhovovat. Prostě ten, kdo střílí ty vzdálenější cíle, což bylo u nás stage 2, sniper se spotterem, takže kdo ví, že bude střílet snipera, je potřeba vědět, jaký mu udělá v tom soustřelu rozdíl ty vzdálenosti, těch 8 a 18 metrů, protože předtím střílí na 8, což znamená na těch 18 musí vědět, jestli musí nastavovat nahoru, dolů, aby prostě už první ranou trefoval. U těch zbraní zaujalo vás nebo překvapilo vás ještě něco jiného? Mně osobně ne, jsou to takový, bych řekl, z mého pohledu víc speedsoftový zbraně, což znamená, že tam není tak vysoký výkon, jako jsou většina hráčů v Česku zvyklí. Nicméně zase to má rychlou odezvu na spoušti a jsou poměrně lehký, krátký, což znamená, že ideální na tady ten styl hraní v těch menších, malých areánách, kde se člověk musí různě měnit pozice. Některý jsou i dost složitý, krkolomný a člověk, co to jakoby nemá vyzkoušený a umí střílet pouze z kleče nebo ze stoje, tak s tím bude mít problém. Ten turnaj je celý nesmírně náročný. Hraje se vlastně ve 2 kolech. První je kvalifikační
to druhý kolo je potom finálový. Vás v kvalifikačním kole potkalo jedno DQ, poměrně dost smolně na první stage o jeden jediný výstřel došla munice. Jak vlastně by člověk měl procházet kvalifikací na takovém turnaji? Co je na ní nejdůležitější? Nebo co z vašeho pohledu bylo nejdůležitější, na co se zaměřit? Z mého pohledu při té kvalifikaci sice se může zdát, že jakoby o nic nejde, jo? Že prostě si jenom projdeš ty stage a je jedno, jak dopadneš. Ono tomu ale tak není, protože pořadí v té kvalifikaci dává pořadí pro finále a pokud půjdu na ty stage první ve finálovém kole, tak mám hroznou nevýhodu. Za prvý se nemůžu učit od chyb soupeřů. Za druhý například, co se stalo u stage 5, kterou jsme my neměli šanci vidět rozsvícenou, tak prostě prvních 5-6 týmů, co tam šlo, tak ztráceli čas a většinou, když si to nenajeli v pravidlech, tak měli DQčko, což vlastně vyhodilo z turnaje. Jo, takže podle mě v té kvalifikaci je důležitý udělat nějaký výsledek, aspoň být prostě někde v půlce a druhá věc je si najet všechny ty stage tak, aby když už si to zkouším, abych věděl, kde jsou jaký terče, s kterými jsem třeba měl v té kvalifikaci problém, protože jsem je nemohl najít. U vás teda kromě toho DQčka byl taky na druhou stranu úplně nejlepší čas v jedné z disciplín právě v tom Search and Destroy v trojce. Nakonec ta kvalifikace dopadla na 8. nejlepší postupový místo, což bylo něco úžasného, to jste asi ani sami nedoufali. Tady je na tom turnaji taková ještě jedna vzácnost nebo zvláštnost, že člověk vlastně nezná průběžné výsledky. Nemůže se moc orientovat. Nicméně kvalifikaci máte za sebou a jdete do finále. V tom finále vás čeká 5 disciplín. Která podle vás byla nejtěžší vůbec? Podle mě je rozdíl nejtěžší a nejsložitější. Nejsložitější byla určitě ta poslední a nejtěžší, nebo spíš tam, kde se člověk musí úplně maximálně soustředit, tak je asi 5x5, kde je prostě málo kuliček a zároveň ten člověk musí být i rychlý. Takže je to opravdu o přesné střelbě a zároveň i o té rychlosti. Nás to bylo těžký hlavně kvůli tomu, že jsme tam, nebo já jsem udělal kvalifikaci DQčko, takže tam byl určitý jakoby psychický nátlak na to dostřílet. Protože jsme viděli spoustu týmů před náma, který prostě tam už vypadli hned vlastně v první stage a tím pádem nemohli bojovat o bedny. No to jako není jenom váš případ, jo. Když se na to turnaj podíváme, v finálový kole bez DQčka dostřílelo z těch 13 týmů, teď tam jsou jenom 13. Ohromné množství vypadnutí, DQček. Co v tomhle může hrát roli? Je to stres, je to složitost těch stagí, náročnost. Člověk si řekne, že to je úplně nejpitomnější, nejstupidnější, nejobyčejnější stage, prostě střílet, zaběhnout si 10 a 10 metrů a střílet na 8 metrů 25 terčů. A ono to tak jednoduchý není. Bohužel, jak říká, je tam úplně všechno, co si vyjmenoval. A hlavně ten stres. Člověk, který prostě nebude zvyklý jednat pod tlakem, nebo prostě sám vnitřně bude chtít udělat nějaký výsledek, tak ve finále potom, když tam přijde něco, co on nečekal, co si přesně nenaplánoval, třeba netrefí 1-2 terče, zasnou mu, tak pak začne zmatkovat. A to většinou si myslím, že byl kámen úrazu většiny těch týmů, z mýho pohledu. Já si myslím, že taky kámen úrazu bylo právě to množství těch kuliček, protože když to řeknu takhle, každý tam sypal, já nevím, 3 kule na 1 terč a potom jakoby chybělo ke konci na ty ostatní terče. Nezbylo mu tam nic. Dobře, 5x5, první úvodní disciplína pro mnoho týmů DQ, jak v kvalifikaci, tak ve finále.
určitě to není jednoduchý. Změnil se nějakým způsobem, nebo viděli jste, ať už u sebe nebo u ostatních, že se změnil přístup vůbec mezi tou kvalifikací a finále? Stříleli jste těch 5-5 jinak? Když jsme vlastně sem přišli, než jsme začali vůbec střílet tu kvalifikaci, tak jsme věděli, že to 5x5 jsme trénovali svým způsobem nejvíc. A prostě viděli jsme časy, které tady byly třeba před 2 rokama na tom mistrovství a říkali jsme si, hele, ale my to střílíme rychlejš. Pak jsme přišli sem a zjistili jsme si, že to je v tréninku, průměrný čas v tréninku je plus 10 vteřin tady. Prostě tak to je udělaný. Nebo ne kvůli tomu, ale je to, jak prostě tam hraje roli stres, tak jakoby náročnost toho a najednou, když jsme dostali DQčko, nebo já jsem dostal DQčko v kvalifikaci, tak prostě my jsme tam měli jenom na toto dostřílet. A už je to potom, začneš střílet a buď vidíš, že už ti to sedí a snažíš se najet čas, anebo vidíš, že prostě furt to nemáš v ruce, že ti to nejde a snažíš se to hlavně dostřílet, protože víš, že DQčko pro tebe prostě znamená konec tady. Druhá disciplína, sniper a spotter. V kvalifikaci to nebyla vaše silná stránka. Ve finále naopak jste v podstatě patřili v této disciplíně k jedním z nejlepších. Jak se střílí tohle? Je tam dlouhá zbraň, je tam pistole, je tam nějaký pohyb, je tam manipulace se zbraní. Zase spousta týmů dokázala i na tomhle vypadnout. My jsme jakoby toho snipera trénovali taky, takže nějakou tu manipulaci nebo tak, jak to budeme dělat, to jsme prostě věděli. Jediná chyba byla v té kvalifikaci, že vlastně ty si nastřelíš tu pistoli, ale na té stage ty terče jsou ještě o nějaký 2-3 metry dál než na té nástřelné střelnici. Takže vlastně v pistoli tam bylo 20 kuliček na 9 terčů. A v kvalifikaci pistoli jsem střílel já a vystřílel jsem, já nevím, třeba 5 kuliček a ani jeden terč jsem nezasáhl. A už potom je člověk hrozně ve stresu, že nemůže trefovat, že to prostě nejde. Takže pak jsem musel brát dlouhou pušku. Naštěstí ve finále tam jsem střílel, myslím, první terč na 3 kuličky, protože jsem si říkal, že z té pistole to tam pošlu všechno a když tak to rozstřelím tou puškou. Naštěstí, jak jsem trefil na tu 3. kuličku, ten první terč, tak pak už mi to tam začalo padat a měl jsem i štěstí při posledním terči, že jsem ho dal na poslední kuličku, co jsem měl v zásobníku. A nás vlastně zachránilo potom v následující 3. stage ten Search and Destroy. No, zase disciplína 3, něco, co vlastně se v obdobném duchu jede i v národním kole, to znamená, můžete to případně i srovnat s národním kolem trošičku, ale tam se vám to prohodilo. V kvalifikaci úplně nejlepší čas ze všech, nejlepší provedení a ve finále to byla asi v podstatě jediná disciplína, na který jste ztráceli trošku. Z toho velice vysokých výsledků ostatních disciplín takový propad dolů. Co všechno se může podařit, anebo naopak nepodařit na této disciplíně? Ten Search and Destroy je specifický v tom, že my, když jsme to trénovali, tak vlastně jedno, že tam máš polovinu terčů a tady máš třeba jednou tolik. Jde o to, že my jsme si podle na vlastně plánku, který byl poslaný už před zahájením závodu, vyznačili stage tak, jak jsme si mysleli, že prostě to bude i tady. Druhá věc je, že v kvalifikaci jsme prostě nějakým způsobem ty terče dávali, ale nemohl si značíst, který terč musíš střílet z jaký pozice. A ten Search and Destroy je specifický v tom, že ty terče jsou vidět přímo jenom prostě z jednoho místa. Nebo respektive víš, že svítí, ale abys ho trefil, tak musíš jít jenom třeba do hrany té výseče. Jakmile budeš o půl metru dál, tak nemáš šanci ho trefit. A na to jsme ztroskotali na tom Search and Destroy, protože jsem střílel na terč, kde jsem vypejtoval strašně munice z důvodu toho, že jsem měl pocit, že z toho daného fireboxu to trefím. Ale ono to prostě z toho fireboxu trefit nešlo a už jsem nenašel v jiném fireboxu
takovou pozici, abych ten terč dal a hrozně to prostě zkresluje. Ty máš pocit, že ten terč zasáhneš a nechápeš prostě, proč ti nepadá a ve finále potom, když jsme tam šli úplně už off game se jenom podívat po závodech, tak jsme zjistili, že vlastně jenom jedno místo, z kterého to můžeš trefit. A takhle to je u většiny těch terčů. Tam je to o tom vědět, kde ty terče máš, umět střílet ze všech střeleckých pozic, ať už je to z boku, na zádech, z leže a to je první klíč k úspěchu a druhé je komunikace mezi těma lidma. Už předem si rozfázovat, kdo jaký terče pojede, kdo kde se bude pohybovat, protože čím méně pohybu mezi těma fireboxama, tím lepší čas. Pořád je tam ještě jedno riziko a to je ten limit těch kuliček. I když se to zdá, že třeba ve výsledku dohromady 80 kuliček na 30 terčů, že je jako dost, tak jakmile se seknete na jednom terči, tak jsme se mohli přesvědčit, že to prostě dost není a musel jsem tu stage dostřelovat já. Naštěstí to vyšlo aspoň takhle, že jsme to dokončili. No. Čtvrtá disciplína, řekl bych, že tady byla taková trošku kontroverzní v tom finále, asi se úplně organizátorům nepovedla podle toho, jaký původně plánovali. V obou dvou dnech patřila jste k velmi silným týmům na této disciplíně. Měli jste tam dobrý časy, jak když se šla tím původně plánovaným systémem, tak druhý den, kdy se šla trošku zjednodušeně proti tomu, co původní organizátoři mysleli. Ta disciplína vyžaduje co? Vyžaduje obratnost, vyžaduje střelecký vyžaduje orientaci. No jak to přiblíží, je to vlastně simulace takového baráku, do kterého vnikáte a postupně tam eliminujete jednotlivý terče. Je to tak, ta 4 prostě je stejně jako tady ty všechny probíhací stage, musí ten tým daný mít naplánovaný dopředu. Musí prostě vědět přesně, kdo kam půjde. Pokud tam půjdou jako na hulváta, tak prostě začnou hrozně ztrácet. To byl první jakoby klíč k tomu, aby si tu stage zastřílel za nějaký dobrý čas. Nám to sedlo, protože ta stage byla složitá v tom, že se tam střílelo z báční kladiny, musel si to rozfázovat a musel si prostě umět improvizovat za pochodu. Prostě když se ti ty terče schovaly, tak nebylo čas tam zůstat stát, musel si valit dál a to spousta týmů nedělalo. Zůstali tam stát na kladině a čekali, až se jim ukážou. Tím pádem strašně ztráceli a my jsme vlastně měli, mám za to druhý nejlepší čas asi v kvalifikaci, druhý nejlepší čas na tomhle. Ve finále v podstatě taky, kdyby se ta stage celá ještě pak další den neopakovala, kde teda bohužel nad váma jste byli přesně v té pozici, že se to v podstatě nevyplatilo opakovat. Tam, jak velký byly rozdíly na této stage? V téhle stage prostě v rámci toho plánování té stage našel jeden z těch týmů, našel mezeru v pravidlech. To jsem nemyslel, já jsem myslel spíš jakoby časový rozdíl. Časový rozdíl je velký. Byly, mezi jednotlivými týmama. I v řádech 10 sekund. To bylo, protože my jsme měli v kvalifikaci nějakých 29 a tož nám stačilo vlastně na druhý místo s o vteřinu a ve finále jsme měli 25-51 a byli jsme pátý. Druhá věc je, jak to bylo dvousečný, protože některé týmy to mohly opakovat z důvodu těch pravidel, úpravy pravidel, což je takový sporný, ale prostě rozhodčí a tak to bylo daný. Ještě než se podíváme na tu pátou disciplínu, byli byste schopni říct něco k vybavení? Co si sem člověk musí dovízt, co potřebuje, co naopak třeba jste měli s sebou a ukázalo se jako úplně zbytečný, v jakých částech vybavení víte, že už byste si dneska vzali úplně něco jiného, než co jste vezli? Já osobně bych si vzal úplně to samé, jako jsem si přivezl sem teďko. Stačí na to nějaký opasek. Teoreticky stačí jedna sumka na AR-kový zásobník a pouzdro na pistoli. A vlastně důležitá je taky nějaká větší karabina. No, jsou tady týmy, které prostě jsou vidět, že tady, jako přímo tady to prostě trénují to na těch stagech, takže mají i jakoby
svým způsobem lepší vybavení, například závěsy na ty kufry. Jo, to prostě normální člověk ani to podle mě nekoupí. Je to věc, která tě zrychluje, ale pokud tam už potom honíš půl vteřiny, jo, který tady ve finále se ukázal, že vlastně nerozhodují u té páté stage, kde ten závěs potřebuješ. Jo, tam už jsou potom rozdíly buď prostě 5 vteřin nebo klidně půl minuty. Jo, takže ohledně toho vybavení určitě opasek, bacha na to nějaký dost kvalitní, protože se tam taky stalo, že jim opasek se rozepnul, tím pádem kufr jim spadnul a měli DQčko. Jo, bylo to jenom zase nepřipravení vybavení. Druhá věc je s tím vybavením trénovat. Být prostě na to zvyklý, všechno si odstrojit, my taky nosíme normálně jinak nastrojený opasky, každopádně přizpůsobit si to pro ten daný turnaj, který ty potřebuješ střílet. Takže určitě s tím jezdit, abych potom netápal. Musím vědět, jak mám vysoko závěs na pistoli, kde přesně si mi víc vyhovuje závěs na ten kufr a podobně. Je to jenom podle mě o tom drillu a o té přípravě. Pokud chcete být tady někdo úspěšný, kde je prostě obrovská konkurence, tak ten trénink tam musí být. Jako přijet sem na hulváta, jako kouknout se na výlet a říct si, jo, bez tréninku to prostě zastřílím, nejsem špatný, chodím tamhle střílet. Takhle to tady nefunguje. Tady prostě rozhodují vteřiny a jedna chyba, na čem se tady přesvědčila polovina týmu, jedna jediná chyba, nebo prostě odfláknutí na plánování a ukončili. Já vím, že vy jste i karabinu tady upravovali na poslední chvíli. Pokud jsem to správně pochopil, je zapotřebí, aby byla pevná, aby byla velká, abyste do ní ten rychle dokázali zacvaknout. Přesně to. Jsou lepší nějaká karabina prostě bez zámku. Jenom aby ten kufr se tam zacvak a nazdar. Určitě. A pátá disciplína. Královská disciplína tady. Disciplína, která se nejede v kvalifikaci, jede se až na místě. Disciplína, kterou vlastní po světě pár týmů, pár zemí na ní může trénovat. Nicméně Židíčko ji postavilo trošku jinak, než byli v minulosti zvyklí. Co je tohle za disciplínu? Bylo to docela peklo. Na začátku prvních 5 týmů vypadlo, v průběhu vypadávaly další týmy. Co je u toho hlavní? Hlavní je si to dobře naplánovat. Jo. Jsme tam kolem té stage jsme chodili skoro půl dne a diktovali jsme si, který terč kdo bude mít, který se zrovna budou rozsvicovat a všechno dokola, včetně nějakých porušení pravidel, jakože běhnutí do další zóny bez zvonku a tak dále. Je to nejdůležitější je opravdu tuhle stage naplánovat. Určitě. Spousta týmů, i když třeba měli dobrou výchozí pozici, že začínali třeba až 15. na té stage, tak se na to vyflákli a ve finále tam strašně ztráceli, protože oni jenom koukali na to, ale už neřešili, kde ty terče svítí, kdo co bude střílet a tam prostě ty terče jsou tak daleko od sebe a tak skrytý, že nemá šanci jakoby to oběhat bez toho, abys to věděl, kde to svítí. Druhá věc je v tom, že tam je hodně pravidel a je potřeba si to prostě najet si to do té hlavy, že takhle ne, takhle prostě pokud se něco zkazí, nesmím jít dál, nesmím se nechat strhnout těma emocema, že prostě jo, já už jsem to rychle zacvak, ten kufr, běžím dál. Na tom taky spousta týmů vylítala. A poslední věc, jak jsi říkal, že GGčko předělalo tu stage, já to vidím jako plus. Jasně, výhoda byla pro ty lidi, kteří na té stage od nich koupený střílí. To je prostě nesporná výhoda. Každopádně ty nevíš před kvalifikací, kde jsou tam ty terče postavený. A za druhý tady byla otočená ta stage. Nebyly ty stage, ty jednotlivý úseky té stage daný přesně po sobě, jak oni to prodávají, ale otočili je. Tím pádem sice oni měli výhodu, nemůžeme říct, že ne, ale zase dali šanci těm týmům, který to nejezdí. Což si myslím, že jakoby od GGčka byl dobrý krok. No, na této stage jednoznačně nejlepší Holanděni, Japonci, Chile mělo hroznou smůlu, ale ten čas nebyl takový jako třeba náš. Ještě Tajvan tam byl dobrý docela na tom. Vy jste v podstatě byli jeden z velmi mála týmů, který dali tu stage pod 2 minuty. Nejlepší časy byly ani ne 1,5 minuty. Nějakých 1,22. A průměrný časy ostatních týmů v
3,5 minuty, 4 minuty, těsně, což byl ten limit. Jo. Skutečně teda jenom to plánování. Určitě je to na prvním místě, to naplánovat. Je to tak, no. Tam prostě, jakmile si to ten člověk nenajde, a zase to navazuje na tu výchozí pozici z té kvalifikace. Pokud prostě v kvalifikaci dopadne špatně, tak nemáš ani tolik šancí si to naplánovat, protože tu stage neuvidíš. GGčko nás sice pustilo jako den předtím do té stage, aby se mohl podívat, kde ty terče jsou, ale nevěděl si, který budou svítit, protože vám to neukázala ani demo skupina, což si myslím, že jakoby bylo od organizátorů špatně, že ty týmy, které třeba skončily úplně poslední v kvalifikaci, tak šli do stage, kterou nikdo nevěděl zapnutou. Takže prostě museli jako improvizovat. Ty si to jako naplánovat nemohli. Nebo respektive mohli si naplánovat ten průchod, věděli pravidla, tohle si rozplánoval, kdo kam půjde, ale nevěděli, který terče se jim přesně rozsvítí. Oni tam není daná, že ty terče svítí furt všechny stejně. Každopádně přibližně víš, na jaký straně by se mohly rozsvítit a který třeba se zrovna při té daném okruhu nerozsvícují naopak. Takže víš, že si na ně nemusíš dávat bacha. Co je na této soutěži jako celém GNG World Cupu úplně nejtěžší? Teď nemyslím jednotlivý stage. Co je tady opravdu to klíčové, co je tady to nejtěžší? Hlavně se z toho neposrat. Udržet furt si nějakou jakoby určitý standard, zastřílet. Snažit se prostě mít vyrovnané výsledky. Protože tam jsou potom velký bodový jakoby rozdíly. Je pravda, že vlastně ty vaše výsledky v žádný z těch disciplín jste nestáli na bedně. Přesto to v součtu stačilo na to naprosto neskutečný, nádherný a krásný třetí místo. To znamená asi podobně jako v tom národním kole je to ta vyrovnanost. Určitě vyrovnanost. Vlastně Japonci, kteří byli první, tak ty měli jakoby všechny stage mezi prvními. To byly ale jediný, který vlastně to jeli celý prostě výborně. Japonci si to zaslouženě vyhráli, podřeli si to a měli z toho i upřímnou radost. Od druhého až po poslední místo vždycky minimálně každý tým, včetně nás, jednu stage prostě nezvoral, ale nevyšla mu tak, jak si ji prostě naplánoval, nebo třeba tak, jak ji zastřílel v kvalifikaci. Takže tam už potom záleží i jak moc ji zvořeš a jak moc tě to prostě hodí bodově dolů na té dané stage. Pokud samozřejmě úplně propadneš a budeš tam poslední na té stage, tak prostě už jako tady v té konkurenci nemáš šanci se na tu bednu dostat. Vám se to podařilo, my vám teda ještě jednou gratulujeme a děkujeme, protože si myslím, že jste otevřeli pro další český sofťáky dveře někam, kde zatím ještě nikdy nebyli a díky vám jsme tam teď poprvé náhodě. Děkujeme a zároveň děkujeme i vám, Bohemia Airsoft. Bez vás vlastně bychom tady nebyli a to zázemí, které byste nám poskytli, jak prostě na národním kole, který bylo suprově připravený, řekl bych, že to bylo ve stejném duchu, respektive možná i o něco těžší než tady, tak i za materiální podporu na tréninky a tím, jak jste nám ve všem vyšli vstříc, tak díky tomu jsme se mohli připravit a jsme rádi, že prostě to dopadlo tak, jak to dopadlo, nikdo to nečekal, my taky ne a jsme rádi, že to tam aspoň padlo a aspoň všichni vidí, že v České republice ten soft má jakou úroveň. Přesně. A díky chlapi. Taky díky.